přes nevlídné počasí se opět sešli příznivci vánočního putování za Ježíškem. Tento druhý ročník podpořili Lesy České republiky, římskokatolická farnost ze Dvora Králové nad Labem a obec Vítězná. Místní revírník Václav Lokvenc uvítal poutníky v roli hajného Horiny. Pan farář Andrej Denciak zapojil v úvodu celou Horinovu rodinu, kterou tvořili členové pěveckého sboru Vítězňáček. Zbormistrová Ivana Maturová představovala anděla. Na lesní rohy hráli trubači ze základní umělecké školy ze Dvora Králové nad Labem. Dobrý den, vítám vás všechny. Schromážděné i s váš. Dobrý den. I já, jako andělka, bych vás ráda dneska chtěla přivítat. A my si zaspíváme, taky chtěla představit hajného Horinu a jeho početnou velkou rodinu. Václav Horina, Viola Horinová, nejstarší dcera Marcela Horinová, potom Šárka Horinová, Andrejka Horinová, Andulka Horinová, Zuzanka Horinová, Natálka Horinová, Věruška, to je však, to si nevšímejte, Pepa Horina, Zuzanka Horinová, Stelinka Horinová, Barunka Horinová a Sisinka Horinová. A tady Edvard Horina, alias Jara Cimrman. Dneska nám prší, ale to andělé pláčou radostí, protože jsme se tady dneska sešli v takovém počtu. A proto bych vás chtěla poprosit, vy, kteří rádi zpíváte a máte možnost si tady u nás vzít i nějaký hudební nástroj, a byla bych ráda, kdybyste nás doprovodili na klasické vánoční koledy, které bychom si teď s vámi rádi zaspívali.
Chtěla poprosit otce Andřeje, jestli by byl tak hodný a dal nám jakési požehnání. Řekne vás všemohoucí, veselý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Po požehnání došlo ke dražbě vystavených obrázků s tématem lesních zvířátek. Byla tak započata tříkrálová sbírka.
Největší zájem vzbudil obrázek Jelena od Leony Karbanové z 2. C ze Šulcových sadů. Připraven teplý čaj, svařené víno. Hořící ohně lákaly k opékání. Ani na lesní zvířátka se nezapomnělo. Na pařezi pokácených stromů v okolí kostela byla připravena sváteční osvěta.